Minule jsme se podívali na to, kolik youtuber viděl za jeho nejsledovanější videa. Tentokrát se podíváme konkrétně na Doda, kolik viděl jeho český kanál za jeden celý měsíc toho, co tam vydával videa každý den. Tohle je takový zajímavý experiment, který uh, já třeba na tady kanále jsem tečka taky jel, možná s pár výjimkama, ale taky jsem tady jel primární videa každý den. Takže by mě zajímalo, jestli třeba k tomu počtu views, co tam bude mít Dodo, se to bude třeba i nějak rovnat. No všem, se na to hodně zvedavej, takže jdeme se na to podívat. Ježe předtím, než do toho skočíme tak strašně moc vás píšete, že by je proč tady točíš jenom reakce. Doslova tady tohle je druhý kanál. Pokud chcete, dole je můj hlavní kanál, kde vycházejí podle mě dost propracovaný videa, ty videa jsou tam podle mě skvělý. Tohle je jenom můj druhý kanál, ale samozřejmě nebojte. Jednak na tomhle kanále dřív jako nějakou dobu nevycházelo vůbec nic a ten kanál byl úplně mrtvej, takže já jsem osobně rád, že s tady můžu nějaký content tvořit. A na těch grafech vidím, že vás ty reakce baví, takže jako ty vole, proč ne? Ale nebojte, vy, kterým tady chybí nějaký nejkontent, brzo se ho dočkáte, i s tímhle kanálem máme velký plány, takže můžete dát odběr, pokud nemáte. A jdeme rovno do tohohle. Kolik mi tenhle kanál vydělal za každodenní natáčení? Čus, já jsem já vás vítám u... Můžete teda vytknout, no, ne vytknout, porotknout, že dělat daily content je fakt extrémně náročný, je to, je to, strašně těžký, jednak jako se v tom nějak udržet, ale hlavně, když děláte fakt nějaký content, který je něčím zajímavý, tak prostě vymýšlet něco fakt zajímavého každý den, jako dá to fakt hodně zabrat, a je to něco jako fakt hodně těžký, jo, obzvlášť, když se nemáte třeba zrovna čeho chytit. U dalšího videa v dnešním videu se vrhneme na to, kolik mi tenhle kanál, na který teď koukáte, vydělal za 30 dní aktivního natáčení videí. Tady teď máme můj kanál, z začátku bych trochu projel statistiky a až ke konci videa se mrknem na to, kolik jsem dohromady Samozřejmě. vydělal. Samozřejmě. bych se ale podíval na mý nejvýdělečnější videa na tomhle kanále, jaký video vydělal nejvíc peněz. Tak u já bych se jenom typnul, pokud ah, my tam neuvidíme teďka počet měsíčních views, ale tady můžeme vidět denní příjmy. Ale počkat tak, jestli vydává daily, tak tohle je takový hodně zajímavý graf. Že pokud vydává daily, o nás se hodně záleží, že ona na tom videu, ale třeba můj graf, když jsem tady vydával daily, tak tady má graf tržeb a můj graf vypadal tak, že víceméně to byla taková nepřímo rovná čára, občas to padlo občas to hodně vyletělo, ale tohle je takový jako hodně zajímavý na to, že jede daily. To je daily. To je fakt hodně zajímavý. A zajímalo by mě kolik je tam měsíčních views, to bych, to bych se pak rád typl, kolik, kolik to může být. Da, da, da. Tak máme to tady video, který mi vydělal nejvíc peněz na tomhle kanále je. Kolik mi vydělává YouTube? <laughs> ne, tohle, hej, tohle není důvod, proč tohle to video točím, jo. Tohle je důvod, protože Jistě. mám přetočení nějaký videa. A ne, hlavně tyhle videa už mě fakt strašně baví, jako videa, který se prostě hrabou v Analytics a já strašně rád ty Analytics vidím i od jiných tvůrců, než jsem jenom já sám, protože já už mě v mých vlastních Analytics trávím docela dost času, takže jsem rád, se jednou za čas můžu podívat i k někomu jinému. Ale jsou podobný těm, co vyšli tečkon v minulosti, blízký a nechci, aby vycházely stejný videa za sebou, no? takže trochu něco jiného tečkon, z jiného koutku. Ale mrkneme na to. Myslím si, že 2481 za jedno video je velice v pořádku, není to vůbec špatný. A to je vidět, že dokonce čtyři videa my viděli přes Krásou, kronů, jackpot. Že, jako můžeme vidět, že důvod, proč mi tohle video... Jsou to speněžděný přehrání, takže já nevím, jestli je tady teďka celkově views, a nebo jenom views, který se ti jako fakt připočítají, jako jestli tam počítají views třeba s blokem, no to pak asi je Kdo nejvíc je, že má nejvíc peněžněných přehrání, jo, protože čím víc peněžněných přehrání, tak tím víc peněz z toho logicky vyděláte. Pak tady můžeme vidět, že třeba Dudo rozmátil klávesnice mi vydělal jednu korunu. Ale <laughs> tak ani se tomu nedivím, jo, je to shorts. A za poslední 28 minut to 400 slednutí. Dál by jsem se mrknul, z jak jakých států mě sledují lidi. Můžeme tady vidět, že nejvíc Česká ze Slovenska, logicky. Pak tady máme Německo, Spojené království a Rakousko. A tady můžeme vidět, že je spousta dalších zemí. To je docela dost lidí z Německa. To by mě zajímalo, to budou asi spíš jako třeba Češi, co bydlejí v Německu. Nebo Češi, co používají německou VPN. <laughs> Tohle je teda zajímavý, ty jo. A i když VPMK, to je blbost, že ono se to asi připočítává podle toho, na jakou zemi máte zaregistrovaný YouTube kanál, ale tohle je tak strašně zajímavý, teda. Jako já si myslím, že prostě tady na tomto kanálu mě sledují jenom Češi a Slováci. Možná nějaký cizinec občas zabloudí, jo, ale třeba ty z Německa, tak to podle mě tam je někdo nadovolený, nebo třeba tam má. Rodin. Jo, jo, jo. Jo, ale jsou to prostě česky mluvící lidi. Pak tady máme pohlaví diváků. Je pravda, možná to i fakt bude podle výpěmky nebo vaší aktuální lokality. To je hodně zajímavý, to by mě, to by mě zajímavé, zajímalo, jestli se to připočítává podle toho, kde to je vytvořený, anebo podle, uh, podle toho, kde zrovna a, jste. Což je hodně zajímavý, protože mužů mě sleduje 93% a žen 7%. <laughs> je prostě Skor... Já určitě na mém grafu to myslím 15 na 80. Tím, že 80 jsou samozřejmě muži. Ne, počkej, to, to matematicky moc nevychází. 15 na 85 se video ty vole. A já s tím, že 85 jsou muži, no. Pro jenom muži, ani se tomu nedivím, jo, protože tohle je herní kanál, hrajeme tady spíš hry, takže se ani nedivím. Zajímavá statistika tady ještě je, Typ zařízení, a to je, že nám to ukáže, kolik views je z jakýho zařízení. Telefon je první, no. Nejvíc lidí mě sleduje na mobilním telefonu, pak počítači, na třetím místě televize, herní konzole a poslední je tablet. Jako upřímně bych čekal, že nejvíc na videa lidi koukají na počítači, ale je to mobilní telefon. 57% lidí, co mě sleduje, tak mě kouká na mobilu, což je jako hustý. Schválně dolů do komentáře napište, na jakým zařízení se... Jo, na počítači na YouTube kouká strašně málo lidí, no. To je proč, když děláte náhledáky, tak je nejlepší ty náhledáky přizpůsobit co nejlíp na telefony, nebo aby byly co nejlíp viditelný i na telefonech. Koukáte na tohle video, schválně to dolů do komentáře napište. Já to točím na kompu. <laughs> tak a tady tohle pryč od těch nudných statistik. Teď to, no to je asi. zajímavější. Je dobrý, to je zobrazení, už jsem si myslel, že zlé ti. má tam aktuálně za posledních 11.10. do 9.11. No, takže cca měsíc. A je tam 1,2 milionu, tak já si myslím, když pak bude ukazovat ty peníze, tak za ten 1,2 milionu tam bude typnu 45 tisíc. Možná to bude víc, nevíme, že jakým má CPM, tak to uvidíme. Větší statistika, kde už se jako pohybujeme ve větších číslech, tak je zobrazení. To pokud nevíte, co to znamená, tak jako když vám vyskočí nějaký video v doporučených třeba tak, tak to je přesně to zobrazení. A tady můžeme vidět, že mý videa dohromady vyskočily 9,5 milionkrát a klikly na to lidi. Já abyste se, se nemyslel, že to je 9,5 milionů lidem, to ne. Vám by to video mohlo vyskočit klidně někde třikrát a počítá se to jako tři zobrazení, takže to určitě nejsou unikátní lidi. Milion 200 tisíckrát. dohromady na to kliklo 229 jedinečných lidí, což je docela dost, jo, to je nějaká. To je dost. To je třeba nějaký 4% celého Česka, co mě viděli to, což je třeba jako každý čtvrtý Čech, tak se podívá na tenhle kanál za poslední měsíc. Každý čtvrtý Čech? No moc nevychází, ne? 4% a každý čtvrtý Čech? To mi nevychází. Pak ještě taková zajímavá statistika, na kterou youtubeři by měli hodně koukat, je průměrná doba sledování a to ano, ano. je, jak dlouho lidi průměrně sledují to video. Můžeme vidět, že na tomhle kanále je to 4 minuty 40 sekund, což se... Já je dobrý, se na to kouká u individuálních videí. Je to špatný, protože tenhle kanál jsou docela krátký videa a čím větší tohle, tím víc jsem já spokojený. Můj úkol je prostě, aby vy jste se co nejvíc bavili, abyste to co nejdíl koukali a myslím si, že lidi měli na mý videa koukají víc jak 50%, že do půlky to zlídnou, takže pohodička. Ještě tady krásně můžeme vidět odběry, že jakmile jsem začal aktivně natáčet. K tomu watch timeu váš takový goal u videa by měl být, že ten watch time by měla být vlastně nějaká rovná čára. Tím pádem člověk zapne video, dokouká ho až do konce, až úplně na konci by třeba byl jako nějaký pokles, jako že to video vypne. Samozřejmě to tak jako úplně nefunguje, málo kdo to tak má, většinou to funguje takže máte prostě čáru, pát, Ideálně potom máte čáru, čáru, čáru až na konci videa pát, anebo to máte džu, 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 a prostě a tak podobně no, takže je dobrý se to dívá u individuálního videa. tak přibylo 3000 odběrů za jeden den, jo a tady to nějak drží, řekl bych, že v pohodě, jo, takže... 3000 odběrů za jeden den? Tak to je dost dobrý. Děkuji moc všem, co mi dáváte tady odběry, jste fréři. Díky, posílám lajky. Tady pak mám ještě, že na jaký kanály lidi koukají, co koukají na můj kanál. Jo, takže prostě na tyhle kanály. Mg, budu tam. Ale ne. pravděpodobně i vy, co se koukáte teď na tohle video, tak sledujete i tyhle kanály. A taky tady můžeme vidět, že 53% lidí, co sleduje mý videa, tak tady nemají odběr. Takže Same. prosím, nebo je to na vás, jestli se koukáte teď na tohle video a koukáte docela pravidelně na mý videa, tak můžete dát odběr. Díky moc. Je to jen na taky. vás, nechci vás nutit. Děkuji. <laughs> tak, ale teďko. Cože? Průměrný CPMko 72? Ty když já to na tomhle kanále mám dost možná podobně, to, jo. Ale RPMko má samozřejmě o dost nižší. Na tomhle kanále budu mít možná i o dost větší RPMko, protože tady ty videa jsou průměrně jako delší vodost. dost. No, tak to odhaduju, že pokud tam má ten jeden 1,2 milionu, tak to bude třeba tak 40 tisíc. To nejzajímavější z celého videa, kolik mi tenhle kanál vydělal za skoro každodenní natáčení měsíc v kuse. Je to neuvěřitelný 24 901 korun. Cože? Tak kolik je těch views? To jsem byl, to jsem teda hodně mimo ty vole. Kolik je těch views teda? To je za 1,2 milionu. Ty vole, to jsem čekal teda o dost víc. Wow. Ty kráso. Jako jenom, já jsem to usuzoval hlavně podle toho CPMK. RPMK jako jo, sice je menší, ale ty vole. No již ono to v finále dává smysl asi no. Ty ale i tak, to jsem nečekal, jsem čekal, že bude alespoň těch 30, ty krása, jak to je hustý. Tak to jsem teda úplně mimo, to jsem úplně mimo. Můžeme vidět, že tady ze začátku mi to nevydělávalo nic, protože ten kanál nebyl speněžněný, protože pokud si chcete speněžnit kanál, tak musíte na schromá... Já se musím podívat, jaký já mám RPM v tom případě. Já mám 42 korun RPM a 88 CPM, tak to potom bude dávat asi smysl. Tak to jsem ten odhadněl hodně mimo ty, jo. Takže 4000 nasledovaných hodin plus 1000 odběrů a než jsem těch 4000 nasledovaných hodin schromáždil, tak to chvíli trvalo, takže tady pár videí bylo nespeněžněných. Ale abyste si nemysleli, že prostě si točím videjka a mám 125 000 korun. Není to tak růžový, jak se zdá. Protože když vezmu v potaz, vy vaše příjmy musíte danit 15% sazbou tady v Ježíš, do tohle, a do tohle ani my ani nechoďme. Nejenom, že musíte dani 15%, vy musíte platit sociálně a zdravotní, pro můžete tak polovinu hodit do prdele pomalu. Pokud teda nemáte paušální daň, to potom funguje trochu jinak. A potom samozřejmě ještě musíte platit editory, pokud nějaký máte, musíte platit grafika, pokud nějaký máte. A to je taky docela hodně procent pryč. V Česku, takže když z toho odečtu 15%, tak to dělá 21 165 Kč. Vy si furt řeknete, hej, dodo, ale to je mega pohodička. No, na tomhle kanále je 28 videí. S tím, že tady jsou dvě 10 sekundový videa, takže 28 minus 2 je 26 videí. Jo, s tím ještě, jak jsem říkal, uh, to sociálně a zdravotní, jo, ono se samozřejmě počítá jako jinak, jo. Já nejsem ty vole vůbec jako tady v tomhle, uh, jsem rád, že jako mám účetní, jo, ale uh, sociálně a zdravotní by mělo být vždycky až uh, na konci. Platíte nějaký zálohy, platíte zálohy, které jsou jako docela velký občas a. Na konci roku potom do, to platíte, ten zbytek dohromady zdaní, ale i tak je to něco, co by se o to tom mělo započítat a není to jenom, že si 21 tisíc, odešle 15% a tam to končí, ono realisticky z toho bude, budeš mít jako ještě vodost míň. Za jedno video všem editorům dohromady zaplatím nějakých 700 korun. Průměrně Za jedno video? Ježíš do prdele. O oh, ne, to. A aby, tohle bych se radši zestřelil sám, aby to žádný můj editor neviděl, ty vole. za jedno video s editovaným zaplatím 700 korun. Jo, protože nějaký videa stříhají třeba 6 hodin, nějaký videa stříhají 2 hodiny, takže ale já to, já to, třeba s klukama ode mě i s grafikem máme prostě procentuálně a podle mě je to takový jako nejvíc motivující no, že prostě oni z videa můžou mít 300 stovky a můžou mít taky video, ze kterého můžou mít třeba devět stovek jo, takže ono je to takový, má, má to svoje. Tohle je takový průměr, takže já si to vypočítám, 26 videí krát 700 to je 18. <laughs> Ty kráso, tak to je, to není moc výdělečné. 20 takže já z té částky. Ne, protože jako jsou nejlepší procenta, no, na tom jako vlastně nikdy nic nestratíte. Kolik mi ten kanál vydělal, odečtu 18 200 korun a máme to 2965. Takže tenhle ten kanál za měsíc fungování, měsíc aktivního natáčení s tím, že. A to je samozřejmě individuální, každý editory platí úplně tady pár jinak. videí nebylo zpeněžněných na začátku, to musím ještě poznamenat, tak tenhle kanál mi vydělal ani ne 3000 korun. Takže to už tak růžový zase není, jo, protože tady to číslo, co tady vidíte, je krásný, ale bohužel. Vy máte i výdaje, když jste youtuber. A to do toho nepočítám. Náklady na videa. Mám tam pár videí, do kterých jsem musel nějakou tu korunu i dát, ale to je minimální. Elektřina, já mám tady dva kompy za čtyři monitory, světlo, kameru, mikrofon a takové věci. Tak... samozřejmě techniku, kterou potřebujete na, natáčení, že jo? Tohle třeba tak jenom mikrofon, který sám na sobě stojí 10 tisíc a potřebujete k tomu další věci, aby ten mikrofon vět fungoval, ty vole. Pak máte počítač a to, ani jako nezacházete, jo? To je jako samozřejmě něco, co, vy si jako budujete časem, to, že to všechno nakoupíte naraz, ale i tak jako je to dost peněz. Takže to, že je strašně moc elektřiny. A ještě tu techniku jsem taky musel koupit, jo. Takže ta technika je taky investice do toho. A to do toho nepočítám. Tečkon mě osobně by zajímalo, kolik vydělám v průměru za jednu hodinu. Takže když já vezmu v potaz, že tady 26 videí. 26 videí. Na jednom videu strávím zhruba nějakých 45 minut práce. 45 minut mi trvá natočit jednu video, když to tak vezmu, jo. Nějaký okay. videí, co jsem hodinu. To je taky jako zajímavý porovnání, protože YouTube je samozřejmě pasivní příjem, ale to jako znamená, že vy vyděláváte jako neustále, prostě vždycky, když někdo na to video klikne, takže to není, že uděláte video a dostanete zaplaceno, vyděláváte pořád, ale, ale chápu, proč to chce počítat takhle. A půl co jsem točil na dvakrát, jsem točil na třikrát, nějaký co jsem točil 10 minut, takže je to individuální, ale zhruba bych dal, že točím video 45 minut. To máme 1180 minut děleno 60, to máme 19 hodin, takhle to je zapíšu. Ale všechny miniatury, co jsou na tomhle kanále, tak jsem dělal. Taky já. Jsou tam nějaký miniatury, na kterých jsem strávil třeba i 30 minut, ale jsou tady i nějaký miniatury, na kterých jsem strávil třeba 5 minut. Jo? Takže zhruba dejme tomu, že jedna miniatura mi zabere 15 minut, což je 15 x 26. To je 360 minut, děleno 60, to je 6,5 hodin. Takže 19,5 hodin, co mi trvá natočit videa, plus 6,5 hodin, co mi trvá udělat miniatury. Je 26 hodin. Takže průměrně 26 hodin kuse jsem dělal tenhle ten kanál. Jakoby 26 hodin čistého. Do toho nepočítám, když jsem musel něco vymyslet. Nepočítám do toho, když jsem psal komentáře. Nepočítám do toho, když jsem to promoval na svém Instagramu. Nepočítám do toho popisky, když jsem musel dělat tagy, když jsem to video musel vydat. To, to do toho nepočítám. Takže máme to 26 hodin. Víme, že tenhle kanál teda čistých peněz mi vydělal zhruba nějaký 3000, něco málo pod 3000, a to vím jako 3000. Děleno 26 hodinama a teď nám vyjde, kolik v průměru mám za hodinu práce na tomhle kanálu. V průměru vydělám 115 korun na tomhle kanále za hodinu práce, což si myslím, že není nic extra, ještě vám chci jako říct, že Taková já nedělám žádné spolupráce na mém na mým skoro žádném kanále, můžete vidět, že nemám žádný spolupráce, nebo bavíme se čistě o tomhle kanále. Jo, ale tady se musíme brát v potaz, že Dodo má prostě support de creator code, je snad jeden z nejvíc používaných support the creator na světě, jo, takže nevím, si, do má jako až takový koule na to udělat video, kolik dostává z toho, to mám pocit, že vlastně ani možná nemůže, kvůli tomu, že Epic, myslím, zakazuje ukazovat ty příjmy, ale to, to, to za to bych ruku do ohně nedal, ale to si myslím, že budou nehorázní prachy, prachy, to bude jako, to budou hodně velký peníze. Ale samozřejmě tady je prostě případ to, že Dodo je prostě strašně štědrý na své editory, což je fajn pro ně. <laughs> Ale jo, bavíme se čistě o kolik mi vydělal tenhle kanál. Můžete vidět, že na tomhle kanále nejsou žádné spolupráce, nemám spolupráce ani na Instagramu, ani na Twitteru, ani na TikToku. Ale vlastně největší příjem z tohohle kanálu, kde mám, tak to je Support the Creator ve Fortnite. Ja, ja, ja. Kdyby Support the Creator ve Fortnite nebyl, tak tenhle kanál by pro mě nebyl finančně vůbec zajímavý, jo? protože prostě vydělávat 100 korun za hodinu. Není nic extra, jo? to i v, kdybych šel na brigádu, tak vydělám možná víc, jo, ale abyste zase nemysleli, tak ze support the Creatoru nemám tisíce jo, to určitě ne, tenhle moment teda. Jo. jsem teda čekal, že jo, ale... Takže, tak, tímhle videem jsem vám chtěl říct to, že tenhle ten kanál nedělám kvůli tomu, že v listopadu vydělává YouTube víc peněz. Nedělám to kvůli tomu, abych měl nadárky, nedělám to kvůli tomu, aby se ze mě stal milionář. Tenhle kanál dělám z toho důvodu a myslím si, že takhle mluvím za hodně YouTuberů. Mě strašně baví sledovat ty statistiky, jak ty views jdou nahoru, jak prostě lidem se líbí to video a tak. Můžeme vidět, řeknu vám to tady na plnou hubu, že tady jsou na tomhle kanále nějaký videa, které mě absolutně nebavily a neměl jsem náladu je dělat. Jako třeba tohle. Reaguju na nejlepší Fortnite trickshoty z roku 2018. Tohle video jsem vydal jen z toho důvodu, protože jsem tady chtěla tomhle kanále vydávat videa každý den, ale tenhle den se mi nic točit nechtěl, neměl jsem nápad, jo. Ale zase je tady spoustu videí, na kterých jsem strávil hodně času a bavili mě natáčet. Prostě tady tenhle kanál je pro mě docela srdcovka, protože po roce jsem začal znova aktivně natáčet a ještě k tomu se takže natáčet každý den. Strašně mě to baví. Baví mě sledovat, jak rostou odběratele, baví mě sledovat, jak rostou zhlédnutí baví mě sledovat, jak mi rostou followři na Instagramu. Prostě Jaja. baví mě sledovat růst toho kanálu a baví mě sledovat, jak to lidi baví. Chci, abyste si nemysleli, že každý youtuber všechno, co dělá, tak to dělá pro peníze. Můžete vědět, že já fakt nedělám žádný spolupráce. Beru fakt spolupráce, který mi dá... A zase na druhou stranu máš tady pak jako youtubery, u kterých ty spolupráce jsou jako zase potřeba jo. Já třeba, já aktuálně sám za sebe můžu říct, že mě reálně pomalu jako živí tenhle kanál, protože můj hlavní kanál, tak na tom kanálu jsou tak šílený vide, že ten kanál víceméně něco vydělá, tak to jde hnedka zpátky do těch videí a víceméně můj hlavní kanál třeba nevydělá nic. Takže tam potom jsem zase rád, že můžu občas zakomponovat nějakou spolupráci, kde to reálně nevadí, buď to je to něco, co je zajímá, nebo se to prostě skipnou. A Dále, alespoň můžeš jako nějak normálně fungovat. Takže já bych tomu zase nevnímal spolupráce jako špatnou věc. A myslím, že Dodo to tak ani jako nevnímá, jenom jako chce jako povytáhnout jako takový plus možná pro něj. Nevím, jak je to přesně tady vyšlo. Ale tečkon mám v plánu i vzít spolupráce, kterým nabídnou nějakou raketu peněz, abych. Mohl na svůj hlavní kanál DodoCZ udělat nějaký fakt velký video, do kterého budu moct investovat ty peníze. Protože mě baví dělat youtube.com v momentální době. Chci dělat youtube, chci do toho investovat peníze, chci, aby to lidi bavilo a chci ty lidi bavit. Díky, že jste video dokukali sem. Mějte se a ciao. Krása, opět velmi nádherné video. Dobrá práce, dobrá práce. Já to z třeba teďka s z hlavním kanálem mám taky no, jako ono, když se podíváte na můj hlavní kanál, tak tam teďka podle mě taky vycházely jedny z těch nejlepších videí, jako reálně se nedělám prdel. A to ještě nevíte, co všechno máme v plánu tam vydávat. Možná tedy ty videa už vyšly, někdy vychází tohle, možná to ještě ani ne, ale boj, máme připravených takových banger videí, co půjdou na hlavní kanál, že strašně moc se těším, jaký, jaký na to budete mít ohlasy, já jsem na to strašně zvědavý. A Vím, že jsou tady lidi, co mě znají čistě z tohle kanálu a říkají si, ty vole, to je prostě reakční kanál, ale uh, ano, mám, mám hlavní kanál a budu tam teďka vycházet fakt neskutečný videa. Těším se na to a ty videa jsou strašně šílený, že ty kráso, máte se na co těšit, máte se na co těšit. paní vám děkuji, že jste se dívali, můžete dát like, odběr, pokud nemáte, zatím se mějte a zatím adiós.